Někdy jsem sám, někdy nevím, co s tím. Někdy vidím tmu, někdy vidím jen sny. A? Jo, výborně. No. Žádáme s tebe, nic nikdy nebude. Ty nemáš talent, si chtěl nikdy správný rodiče. Kdyby ses narodil líp, kdyby ses zarobil víc. Chceš lítat, stejně nemáš ani perutě. Slyšel jsem tisíckrát, že jsem jiný druh. Ale když vidím vás,